Dobrý den, dneska vám představím nový stroj. Je to mini smykový nakladač od firmy Longsheen. Nicméně oni to nevyrábějí, oni to značkujou. Vyrábí to Hisun. Už léta, mají 20 let ty stroje. Neříkám, že přímo ty je v té verzi, ale mají verzi 280, je trošku menší, pak to je to 380. To číslo znamená jmenovitou nosnost. Ne, že se s tím dá jezdit, ale že to zvedne a ještě se nepřevrátí. Tak, tohle je určený vlastně na manipulaci ve stisněném prostoru nebo na zahradní práce, jako příprava trávníků, zahrnování výkopů a různý pomocní práce, kde se velký stroj nehodí nebo se nevejde. A to asi tunu. Výhoda je, že se to nechá vozit normálně v dodávce nebo na valníku za osobákem a je to skladný. Na šířku má něco přes metr, dílka takhle osazená asi 2 metry. Já na to mám teďka daný kultivátor s tím, že ještě k němu potom dodělám adaptér, aby se to chovalo jako půdní fréza, s tím, že bude zahrabávat kamínky a bude to připravovat vlastně povrch pro trávník. Ta pracovní část zůstane stejná, jenom před to přijde rošt se sejtem. Tak. V tom smykáči je benzínový motor, bohužel. Je to profesionální motor od Hondy. Má 15 kW maximální, 10 kW trvalý výkon. Spotřebu píšu při jmenovitém výkonu při těch 15 kW asi 6 litrů. Reálně si myslím, že to bude něco kolem 3-4 litrů za hodinu. To je dost. Škoda, že tam není naftovej, jako je bagrech. Tak ovládání vlastně funguje klasicky hydraulikou, s tím, že je to dané neproporcionálně, je tam dopředu dozadu jedny kola, dopředu dozadu druhý kola, zvedání, spouštění ramena, naklánění žice, ovládání příslušenství, jeden směr, druhý směr, tohle je plovoucí poloha, s tím, že se nechá ještě druhý příslušenství, nebo naklápění, dávají k tomu i minibagr, ale, nebo rameno s minibagrem, takže ovládání příslušenství. Nouzový stop, měřič teploty, je docela dobrý, má to hezky udělané chlazení. Tím, že je tam takový velký volejový chladič, je potřeba, protože na motoru jsou 3 čerpadla, aby to nebylo omezovaný. Aby to nebylo omezovaný, tak vlastně je tam takhle trojče. Jedny motory, druhý motory, příslušenství. No, takže když pustím frézu, nic se neděje, jezdí to furt stejně. Tak, mají to celkem hezky zpracovaný. Učesaný je vidět, že už to nějakou dobu dělají, materiály jsou poctivý, je to silný železo, tohle má aspoň centiák. Je to samozřejmě pálený na laseru, pak posvařovaný vlastně podle nějakého plánku. Olejová nádrž. Celkem hezký, takový čistý to je. Uvidíme, jak dlouho to vydrží. Nicméně na bagrech ta kombinace funguje běžně. Neměl by s tím být problém. Já jsem si objednával ještě 7 náhradních kol. Protože tady u nás v Čechách budou pěkně drahý. V Číně vychází asi na 1000 korun jedno, tak komplet i s diskem. Takže jsem vzal sadu, kdyby náhodou. Celý ten stroj přišel na 280 tisíc bez příslušenství s jednou žící. Je tam klasická, obyčejná, čistá. Dělají k tomu 4 v jednom žíci, to já jsem nepotřeboval, to si ještě tak pak udělám. Až podle toho. Děkuji, dobře vyhovovat. Mám k tomu velkou vrtačku, ta přišla asi na 50 tisíc. S tím, že není klasická jako na bagrech, má větší převod, takže má mít asi 10 tisíc Nm. A měla by zvládat šroubovat velký vruty zemní. No, takže tak. Samotný stroj, jak je to malý, tak je to samozřejmě nestabilní. Musí člověk opatrně, protože zátěží je strašně snadný to postavit na zadní nebo na přední. Ale to je lepší, než to táhat ručně nebo přesouvat materiál minibagrem. Když vemu tady ta říce proti minibagru trojnásobná. Jo, na bagru zvednu
150 kg, tohle by mě zvedlo necelých 400. Takže na další přesuny materiálu, nakládání štěrku nebo zasypávání základní desky a podobné práce. Já vám potom sem stříhnu nějaký video ještě při práci, obyčejnou žící, nějakou hlínu tady rozhrnem. A další videa otestujem někdy jindy. Další příslušenství otestujem někdy jindy.
Teď jsem si s tím chvíli hrál. Jak jste viděli na tom videu, je takový uskákaný, ale hodně přičítám tomu, že na tom stojím prvně, že to ještě neumím. Takže potřeba si zvyknout na tu citlivost a je to fakt citlivý. Hodně se to houpe na těch gumách, pásová verze možná byla lepší, nicméně já jsem ji nechtěl, už ani z jakého důvodu, ale asi by se tolik nehoupala. Tak, je vidět, že sílu na zvedání to má bez problémů, je prostě plnou žíci hlíny úplně hravě. To zapíchnutí dohromady prostě nejde tak lehce, protože přece jenom má to tunu, není to velký smykáč. Takže prostě je potřeba trošku tomu pomoct. Svahová dostupnost, jak jste viděli, na jíždění před té hromady, jako když se přidá víc plynu, jde to celkem hodně naklonit. Nicméně do velkých kopců to určitě není, protože je to nestabilní, jak je to malý. Co vidím jako velkou slabinu je tady ten stupínek, že když se to hodně nakloní, tak se vzadu opře, když se couvá zpátky z toho kopce, opře se dole o hlínu a začne se zarývat. Což by vyřešilo, kdyby tady na tom byla nějaká rolna udělaná. Prostě kus trubky, větší trubky, která by se odvalovala a vlastně jak by se couvalo ven, tak by to ten stupínek přizvedávalo. Ničemu by to nevadilo, stejně se na tom stát už v tom kopci nedá, jenom by se nestalo, že by se to zapíchlo. Tady ta guma půjde okamžitě do háje, protože jak je jenom přešroubovaná, tak se pod ní dostane bordel a půjde pryč. Tady bude muset být dodělána nějaká lišta, prostě, aby se to nezvedalo. No, hodně se to hřeje. Se nedá jako ničemu divit, protože vlastně je to takový malý kompaktní, takže ten motor nemá dost duchu. Takže okamžitě se zapíná ten elektrický ventilátor, co je na hydraulice. Ten má doběh, takže vlastně, když ten motor chcípne, tak to běží ještě, prostě dokud to nevychladí, tak to běží. Jediná varianta je potom to vypnout baterkama, tak se to nechá umlčet. Jsou tady všude mazané čepy, takže prostě nějaká údržba by neměla být tak složitá. Zase zemědělské věci, nic zázračného v tom není. Takže prostě cokoliv se stane, obyčejná písnice bude stát 5000. Kolo v Čechách taky kolem 5 typuju. Čerpadla jsou běžný čínský. Jedno jsem teďka kupoval, co mi odešlo v bagru, zastálo 15. No. Vejfuk to má zajímavě řešený tady mezi kolama. Když se to nastartuje, jak to hezky hulí na to kolo. Nevím, proč ta trubka je teda tak dlouhá, to by mohla být klidně kratší, ale asi to ničemu nevadí. No, takže já se s tím postupně naučím. Uvidíme, jak to bude fungovat v praxi. A pak sem dám nějaký video už s něčím serióznějším, nějakou větší akcí. Tak teďka ještě udělám video s vrtákem, protože jsem zvědavý, jakou má sílu. Když mám jí 10 000 Nm, tak proti tomu vrtáku, co je na bagr, tak to je násobně silnější. Jsem zvědavý, jak lehce to půjde do země a jak složitý s tím bude vrtat, protože na bagru vyvrtat vrtákem na bagru vyvrtat díru třeba do jílu, nereálný, nebo jsou tam nějaký kamínky, tak je to složitý. Tohle by si měl poradit i s horším terénem. Ten vrták, co k tomu je, tak je zubatý, takže měl být do horší materiálu. A uvidíme. No, jinak zpracování vypadá dobře. Musím dát polepy, dát tam svý polepy. Zase, na motoru není jediná známka, nebo nápis, jestli je to benzín, nafta. Takže se budu muset dodělat nápis benzín, aby mi tam lidi nelili naftu. A jelikož to půjde do půjčovny, tak myslím si, že za chvíli zařve veškerý lak, že to bude prostě oprejskaný. Se nedá nic dělat, prostě jde to mezi lidi a je to dost složitý uhlídat, aby s tím každý dělal opatrně. Takže čistá mašina má 860 kg, teď koukám. Takže svý slušen s tím opravdu tu tunu domít bude. No, to je pro dnešek asi všechno. Takže se mějte.